No, v pohodě. Mějte se taky. Naschle. Tak. Doktorovi zase. Jo, naschle. Tak. No a máte úplateček, pár švestíček. Taky vždycky pár švestíček donesu doktorovi. To známe, ne, děcka. Že? A děkuju, Lucinko, děkuju za růžičky. Já se musím nějak tak zohnout trošku, protože když pracuju, tak já vás jako takhle vidím. Děkuju za srdíčko na dlaní, děkuju vám pěkně. A právě vlastně takhle, když to pracuju, mám tu ty dva káble vlastně na ten monitor, tak to tak nevidím, kdo mi poslal darečky, ale potom se na to podíváme i s mojí moderátorkou. Ale slyšeli jste to, jak tu byla ta paní, že tu nechala brýle. Děkuju za čepičku, děkuju, zlato, děkuju. Tak tady vlastně ta paní přišla, protože má po operaci noční, že? Po operaci.